Tohle je LearnCheck Online. Díky, že posloucháte. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u další epizody podcastu LearnCheck Online. Zdraví vás Jana z iLearnCheck.com a naše dnešní téma je cestování. Cestujete rádi? Je to vaše hobby, váš koníček? A jakým způsobem, jakým dopravním prostředkem rádi cestujete? Nebo chodíte rádi pěšky? A co v Česku znamená slovo turista? Dnes budu tedy přemýšlet o různých způsobech cestování. Začnu cestováním jako koníčkem a potom se přesunu v uvažování na cestování jako každodenní nutnost. Někdy se také používá slovo dojíždění, jestli do práce nechodíte pěšky nebo do školy například. Tak jo, pojďte se mnou na procházku s češtinou. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v podcastu LearnCheck Online. Mluví s vámi opět Jana a dnes je naše téma cestování. Minule nebo v předchozích dílech jsem mluvila o volném čase, o trávení volného času a cestování je také oblíbený koníček. Aktivita, kterou lidé dělají ve volném čase. Někteří rádi chodí pěšky na procházky do parku nebo do okolí svého domu, ale někteří pěšky vyrazí na výlet, na půldenní nebo jednodenní výlet, kdy například vyjdete někam za město, abyste se prošli v lese nebo abyste se podívali na nějakou památku, na nějaké významné místo. Na výlet můžete také jet. Můžete jet na výlet na kole, autem, vlakem, autobusem. A nebo, když už jsem mluvila o tom, že jdete někam pěšky, také můžete jít na túru. Túra, ten pojem by mohl být použit spíše, když je to možná něco náročnějšího. Můžete vyrazit na několikadenní túru po horách. V Česku se k tomu pro lidi, kteří rádi tráví čas těmito aktivitami, tak se jim může říkat, že jsou to turisté. Oni se můžou sdružovat, scházet v nějakém turistickém kroužku nebo spolku a říká se tomu turistika. Když potom vyrazíte někam do přírody nebo se projít na nějaké významné místo, tak se můžete orientovat podle turistických značek. To jsou takové symboly, které vám ukazují cestu. Takže to je obvykle bílý proužek, potom nějaký barevný proužek a potom znovu bílý proužek. Takže po trase, po červené trase, po modré nebo po zelené, po žluté, myslím, že tohle jsou ty hlavní barvy, můžete obejít nějaká historicky, kulturně nebo možná i průmyslově významná místa, nebo vás tyto trasy dovedou na nějaké vyhlídky nebo k nějakým rozhlednám, odkud můžete vidět do kraje, můžete si užít panorama hor, lesů a tak dále. Tak to je pěší cestování, turistika. Samozřejmě mnozí lidé chodí pěšky do práce nebo do obchodu, dávají přednost tomu chodit pěšky, kam můžou. Jiní lidé ale mají rádi pohodlí, anebo nemají mnoho volného času a rádi si vozí zadek. V takovém případě
je pravděpodobně nejoblíbenější prostředek soukromé dopravy auto. Není nejekologičtější, ale můžete dojet, kdy chcete, kam chcete. Je to vaše, takže je tam čisto, anebo tam není čisto, ale je to váš nepořádek. Nemusíte přemýšlet o tom, kdo tam seděl před vámi a co tam dělal, co tam jedl, pil, kam si dával nohy, nebo kde seděl předtím, než se posadil na to sedadlo. Takže autem můžete jezdit do práce, na nákup. Jestliže mají rodiny děti, tak je pro ně auto často nezbytné, nebo ho považují za nezbytné, aby jim ulehčilo život. Když ale auto nemáte, protože ho mít nemůžete, nemáte na něj peníze, nebo ho mít nechcete, dáváte přednost životu bez auta. Problém nemusí být jenom to, že si myslíte, že to není ekologické, ale možná žijete na místě, kde je těžké najít parkovací místo. Možná si můžete koupit auto, ale už nechcete platit spoustu peněz za jeho údržbu. To znamená za benzín, opravy, výměnu nějakých dílů, součástek, které se rozbijou a tak dále. Takže v tom případě pravděpodobně budete buď jezdit na kole a chodit pěšky, anebo budete využívat veřejnou dopravu. Veřejná doprava, když žijete ve městě, tak se jí také říká městská hromadná doprava, neboli MHD. A například v Praze do ní patří metro, autobusy, tramvaje. Ale kdybyste žili, myslím, například v Hradci Králové nebo možná v Brně, tak tam jezdí také trolejbusy. To jsou takové elektrické autobusy nebo něco mezi autobusem a tramvají. No a ještě můžete také využívat taxi, které je flexibilní jako auto, ale pro některé může být drahé a někteří lidé se můžou bát, že je taxikáři podvedou, že jim naúčtují příliš vysokou částku. Samozřejmě v současné době ještě vznikly alternativy jako Uber, ale nejsem si jistá, jaká je současná situace, protože jsem četla, že se proti tomu taxikáři bouřili, že potom může jezdit každý a oni musí plnit přísná pravidla, aby mohli provozovat živnost taxikářskou. Musí možná složit nějaké zkoušky a že není fér, aby mohl vlastně lidi vozit každý přes Uber. Zpátky k MHD. Musíte si koupit lístek, když chcete cestovat autobusem, tramvají nebo metrem. Neměli byste jezdit na černo jako černý pasažér, protože potom může přijít revizor, kontrolor a inspekce a můžou chtít zkontrolovat váš lístek, vaši jízdenku a když ji nemáte, tak budete platit pokutu. Musíte mít buď jednorázovou jízdenku na, teď nevím, půl hodiny, anebo na hodinu, nebo na 90 minut. Ono je to v každém městě jiné. Také ceny jsou v různých městech různé. Nebo můžete mít měsíční jízdenku, čtvrtletní jízdenku, pololetní nebo roční jízdenku. V Praze se tomu teď říká
lítačka. Takže to je taková permanentka, kterou si zaplatíte na další dobu a máte výhodnější cenu ve srovnání s tím, kdybyste si chtěli kupovat jednorázové nebo jednodenní jízdenky. Teď to bylo v Praze, takže to vycházelo asi 10 korun za den, takže to je dost výhodné. A jestli jste student, nebo důchodce, nebo dítě, no úplně malé děti jezdí zadarmo, ale jestli jste student nebo důchodce, tak můžete mít nižší cenu, platit méně než ostatní. Když chcete jezdit mezi městy, tak můžete v Česku využít vlaky nebo autobusy. A můžete samozřejmě také létat, ale Česká republika je dost malá a proto mnoho lidí nelétá z jednoho konce republiky na druhý. Můžete letět z Prahy do Ostravy nebo do Brna, nebo možná i na jiná místa. Někteří lidé můžou mít svoje soukromá letadla, ale řekla bych, že obyčejní lidé jezdí hlavně vlakem, autobusem nebo automobily. No ale o tom bychom si řekli více příště, protože dnes už se zase naplnil čas. Tak se mějte krásně a naslyšenou. Takže to byl takový úvod o cestování. A příště se zaměřím konkrétně na cestování vlakem, které já osobně mám dost ráda, které preferuju cestování autobusem, ale právě cestování autobusem bude naše další téma v příští epizodě podcastu. Jestli se vám moje podcasty líbí, budu vám moc vděčná. Jestli mě podpoříte, můžete přes PayPal, můžete se stát mými patrony na Patreonu, a nebo jestli mě sledujete na YouTube, mi můžete dát super thanks. Přeju vám krásný den, krásný týden a naslyšenou brzy.